Tak ahoj všichni, já vás zdravím u nového videa a já jsem teď akorát přijela z města, z Ústí, protože jsme byli se synem na dentální hygieně. No a dneska je ten den, kdy je velký varování před náledím, což se tady docela vyplnilo a já jsem se teda bála jet s autem, netroufla jsem si, protože tady je to samý kopec, furt nahoru a dolů, takže nakonec jsme teda jeli vlakem. No a pak to hodinové čekání, než mi zase pojede vlak domů, jsem si zpříjemnila nákupem DMku, nebo návštěvou DMka a samozřejmě jsem tam i něco pořídila. Takže díky tomu, že jsme tady byli na dentální hygieně, tak jsem tam šla koupit tenhle jednosvazkový kartáček, a byla mi doporučena paní dentální hygienistkou tahleta značka Tepe, jestli to čtu dobře, už jsem možná nějaký kartáčky od té značky ukazovala. A v tom DMku stál asi 80 korun, tak jsem koupila jenom jeden a dostala jsem tip na e-shop na zuby.cz, kde by to údajně měli mít za dobrou cenu. Koukala jsem a stál tam 40 korun, jo. Samozřejmě zase nějaký poštovní a tak, to jsem ještě neskoumala, ale chci tam ještě objednat takový ty tablety na vlastně na zjištění zubního plaku. Ty jsem, myslím, taky ukazovala, jak jsem tenkrát třídila ten šuplíček v koupelně. No a teď jsem to hledala v tom DMku a nenašla jsem tam. Jenom nějaký roztok. A ty tablety jsem tam nenašla, vůbec nevím, jestli ještě mají. Ale byly mi doporučený právě od jiný značky z toho e-shopu, myslím, že to byl Curaprox značka, že jsou lepší. No, jinak teda ještě k té dentální hygieně. My teda máme pošťovnu ministerstva vnitra a oni dětem dávají příspěvek 1500 korun nebo až 1500 korun na dentální hygienu. A dospělým to bylo, myslím, 500 korun. Ale vím, že loni už snad v červenci nebo v červnu, tak nějak, už ten příspěvek stoply, že byla vyčerpána ta finanční částka nebo ten balíček, co na tuhle službu měli. Takže kdybyste náhodou chtěli jít někdo na dentální hygienu, máte pojišťovnu ministerstva vnitra a chcete si podat žádost o příspěvek, tak bych teda moc dlouho nečekala. Protože já chtěla jít až ke konci roku a to už jsem zjistila, že mám smůlu s celým příspěvkem. Jo? Já jsem stejně už to asi vyčerpala za něco jiného, ale tak kdyby ne, tak to trošku zamrzí. Takže to je tohle. No a co jsem koupila, tady to šíleně voní. Zase WC bloky. Jo? Takhle, já jsem minule kupovala v tom Actionu. A teďko, co jsem si všimla, dala jsem to teda nahoru i dolů na záchod a všimla jsem si, že vždycky jako po spláchnutí tam trošku ještě té barvy vyteče a zaschne to jako po stranách na té míse, což mě docela jako štve. A vůbec nevím, jestli to dělalo i předtím. Já jsem si původně koupila jenom jako jedno balení a přišlo mi, že to je fajn, tak jsem si koupila jich asi, já nevím, kolik tam bylo, 3 nebo 5, už teďko nevím. No a teď mě to jako docela vadí, no, tak jsem si řekla, že si koupím tyhlety a porovnám to. Ty taky nebyly jako drahý, ty stály kolem 40 korun. A strašně intenzivně voní po citronu. Fakt je to jako veliká vůně a ne jako nepříjemná, příjemná. Takže tak, no a pak jsem konečně natrefila na tu dezinfekci, na prádlo, co vlastně v tom minulém DMku jsem ji nenašla nebo ji tam neměli. Cena asi kolem 50 korun, takže s tím sanitolem je to absolutně k neporovnání, co se týče teda ceny. Nevím pak jako ten účinek nebo ta vůně, ale cena tohle je úplně o něčem jiným. No a pak jsem si tam ještě koupila tablety na čištění myčky, protože jsem si říkala, že by to chtělo už vyčistit myčku. Já jsem vždycky měla takový ten čistič v té plastové lahvičce, a když jsem ještě měla myčku, kde byl ten košík, tak jsem to dávala do toho košíku. A teďko už vlastně ten košík nemám, mám tam tu zásuvku na příbory. A pořád jsem jako nevěděla, kam to přesně tu flaštičku jako zapíchnout, aby to tam drželo a jako správně se to tam nějak během toho cyklu rozlívalo, jestli to vůbec jako o to jde. Takže jsem řekla, že to vyřeším těma tabletama a bude to. Takže zkusím tablety. No a pak ještě poslední věc, slipové vložky, tyhle jsou úplně skvělý, ale musí tam být napsáno ONE folie.
Tak a já jsem si teď udělala čaj, mám hlad a přijde mi vhod ten můj pohár s lotuskama a s bebesušenkama a s jogurtem, s tvarohem a dala jsem si tam posypku z toho mysli, co jsem dělala posledně, nebo z té granoly, ta je taky moc dobrá. Jako ta kupovaná mi chutná možná o trošku víc, protože je jako víc křupavá, to bych tady musela dát asi víc toho, buď toho medu, nebo toho kokosového oleje, ale jako chutná mi je dobrá a vím, co jsem tam dala. No a potom to tady budu trošku pofackovat, no asi natáčet úplně nebudu. Klasika, prádlo, vytírat a tak. No a až budu mít všechno hotový, tak se děsně těším na Love is Blind. Kdo máte Netflix a sledujete tyhle pořady, tak teď je na Netflixu verze Švédsko. Je to natáčený ve Švédsku. A musím říct, že ta se mě teda líbí zatím snad nejvíc. Jo? Ta Amerika a tak, vždycky tam byly takový jako některý zvláštní lidi. Tak každý byl takovej nějaký trošku něčím zvláštní, ale tady mi všichni přijdou takových v uvozovkách nejnormálnější, takže je to hrozný mor, jak si pustíte jeden díl, tak se musíte pustit i další a strašně to žere čas. Takže jsem si říkala, ne, nejdřív všechno udělat, musím stříhat vlog ještě, abych ho zítra mohla vydat, to je ten nákup na rohlíku a bláznivá Lilina a až všechno udělám, tak Love is Blind. Jo, tak pozor, ještě jedna věc, ty tablety, dvoufázové barvící tablety odhalující zubní povlak, tak ty, co jsem vám ukazovala, jak jsem uklízela koupelnu, tak ty už byly od Curaproxu, já nevím, proč jsem měla zafixováno, že jsem to kupovala v DM-ku. Tam mají jenom takovej roztok, takovou vodičku, jo, ty tablety tam nemají. No, takže to možná ani nebudu muset objednávat, no. Tak já vás zdravím už večer. Já jsem dělala odpoledne ke svačině klukům perník. Dělala jsem nový recept podle Instagramu Kristýna Bubu. Podle ní už dělám červený špagety a je to docela taková hitovka u nás. Jsou to vlastně zapečený špagety v troubě, ta omáčka, ty špagety se smíchají, zasype se to sýrem a zapeče se to, takže se tomu říká červený špagety podle té omáčky. No a teď jsem podle ní zkoušela perník a vypadá velice dobře, klukům chutnal. Na to jsem dala tu polevu z čokolády na vaření a kokosového oleje, ta se mi osvědčila. No a já jsem vždycky dělala perník podle snad babičky nebo podle mamky, takový starý náš recept a perník je vynikající, akorát v poslední době se mi začalo drolit. Nevím, čím to je, takže jsem teď zkoušela novej a ten teda vypadá, že se nedrolí. No a já jsem si dělala k večeři tu květákovou rýži. Dala jsem to normálně jenom na cibulku a je to super, určitě si to koupím i příště. Je to vlastně jakoby takový nadrobený květák, nebo jak to říct. Může se to udělat klidně i s vajíčkem, jako mozeček, nebo já jsem si tam smíchala ještě tu zeleninu z konzervy, tu bonduel. Dala jsem si k tomu teda hermelín, takže taková zvláštní kombinace, ale chutnalo mi to. A dělá se to asi 7 minut na pánvi a je to hotový, takže super. No a klukům budu dneska dělat k večeři asi jenom toasty. Jako nedělám každý den, že je maso s něčím, většinou to tak střídám. No a včera jsem dělala ty sýrové patičky, to už jsem taky někde ukazovala, myslím, ten recept. A udělala jsem jim k tomu hranolky, co jsem kupovala na tom rohlíku. Takže hranolky, super velikost, to úplně jako ta velikost přesně tu, co jsem si představovala, protože někdy ty hranolky jsou takový malinký, takový tenký. Tyhle byly tak akorát. Ale přišly mi celkem mastný. Fakt jako mastný. Měla jsem pod ním pečící papír a ten byl úplně nacucaný, takže to se mi zas tak úplně jako nelíbilo. Nicméně klukům chutnali. No a ještě jste mi psali, jak jsem spokojená s tou houbičkou Scrub Mami. Tak vám ještě chci říct něco k té houbičce. Já jsem s ní čistila tu troubu a ten výsledek nebyl jako úplně tak dobrý, jo. Jinak bych to trošku přirovnala k drátěnce. Vlastně, když ji namočíte do studené vody, tak tato vrchní modrá vrstva je taková tvrdá. Když ji namočíte do teplé vody, tak změkne.
No a na tu troubu to teda moc účinek nemělo, ale zjistila jsem s tím, že se s tím docela dobře čistí sendvičovač. Já jsem si říkala, tak udělám dneska ty toasty, otevřu ten sendvičovač a my už máme teda asi 2 roky a už je znát, že ta vrstva, že už to prostě není tak ono, jako když jsme ho koupili. Občas tam vyteče nějaký kečup nebo sýr a prostě udělá se tady taková ta černá vrstva, určitě to znáte. No a čím to vyčistit, aby se to nepoškrábalo, a zkusila jsem právě tuhle houbičku. Což je super, že by neměla poškrábat a nic se s tím teda nestalo. No ale horší je to čištění, že mi tady vlastně zůstaly takové fleky. Když to čistíte drátěnkou nebo třeba připečený hrnec, když čistíte drátěnkou, tak se vám to pak do té drátěnky dostane a je to hrozně složitý to z toho dostat. Jo. Tady z toho to šlo líp, ale stejně to něco zůstalo. No takže ona se může mít v myčce, takže já zkusím jí dát do myčky, jak to dopadne. No a pak jsem se koukala tady na ty tablety do myčky, na čištění myčky a zjistila jsem, že se ty tablety dávají jako doplný myčky, když normálně tu myčku chcete jako zapnout na umytí. Co jsem měla já dřív, ty čistící prostředky, tak se to dávalo do prázdný myčky, jo, ale tady teda píše myčku naplňte. Čistící tabletu umístěte na dno myčky. Prostředek na mytí v myčce dávkujte jako obvykle. No, takže já tam zkusím dát tu houbičku a zkusím to teda zapnout i s tou čistící tabletou. Jinak na to samozřejmě zase vůbec nevidím. Ale zítra jdeme s mužem konečně na oční. Takže jsem zvědavá, jak tam dopadneme. This heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine? Think about you every time I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop, yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't. Tak já vás zdravím zase o pár dní později. Dneska tu máme pátek a pro velký úspěch je tady opět objednávka z rohlíku nebo nákup z rohlíku. Takže jenom v rychlosti, většinou jsem kupovala to, co posledně, plus, minus. Něco jel ještě manžel koupit do Lidlu, na co jsme zvyklí, nebo co tady nemají, nebo to mají za takovou částku, kterou se mi nechce dávat. No, takže pro velký úspěch teda řecký jogurt, stejný. Pak měli v akci tyhle pudinky, já nevím, jestli stále 1,20. Chtěla jsem vyzkoušet taky nějaký párky, jaký budou, tak jsem vzala tady 90%. Masa, zase kuřecí řízky, protože ty poslední byly fakt skvělý, že se nemuseli vůbec okrajovat. Tady už teda něco vidím a vypadají trošku jinak než ty minulý. Ty byly jenom 2 prsa, teď jsou tady 2 velký prsa, teď jsou tady 3 menší. A zaškrtávala jsem vlastně to úplně jako stejný, jak posledně, no ale je to prostě jenom jako česká výroba, jo, takže tam to nějak nešlo přesně vybrat. Takže uvidíme, no, ovoce, zelenina. Tady pro Kubu polštářky, jsou to trošku jiný než kupujem, tak jsem to chtěla zkusit. Jinak tady skoro nic není. Nějaký sladkosti, ty srdíčka, ty jsou taky dobrý. A tohle jsem chtěla vyzkoušet, takový jako mysli tyčinky. Arašídová tyčinka s mandlemi, vlašskými ořechy a medem. Tak na nějakou svačinu, nebo jak tady píšou na výlet, tak to bych chtěla zkusit.
Pak tyhle polomáčený, ty jsou strašně dobrý, hlavně takový ty, že jsou ty pidi, ty malinký. Nejdřív jsem si říkala, že si koupím hořký, protože klukům moc hořká nejede, že by to na mě možná i zbylo. No ale pak jsem si říkala, tak jim koupím mléčný. Já tady mám zase nějaký tady ty M-ko, super sušenky bez přidaného cukru a pak nějaký kakaový originál. Pak tam mají i moje oblíbený čaje od Tékané Love, ty mám nejradši. Pak jsem tam narazila tady na ten Toasties. To je dobrý třeba na večeři, dá se to právě pít i na, jako na grilu, že to rozpulíte, dáte to na grill, nebo já to dávám i do toustovače. No a pak jsem tam vzala, Uli Rapid, super, nemusím už nikde schánět a měl ještě růžovej a ten byl s octem, tak jsem si ale řekla, že koupím ten originál, takže sprchovej kout už se na něj úplně těší. Jestli ten nános vodního kamene se z toho dostane. Jinak včera jsem měla koupelnu zase tím přípravkem na koupelny od Method. A jako všechno dobrý, ale zase, když máte někde nános vodního kamene, tak na to moc není. No. Tak jsem si pomohla tím z DMK. Jo, takže spíše to buď na takovou jako pravidelnou údržbu, že se vám ten kámen nestačí vytvořit, anebo když máte měkkou vodu. No. Takže já jsem to zkombinovala. No a pak jsem tady vzala nějaký sprcháče, protože údajně teda už má být na rohlíku i Rossmann. Já moc do Rossmannu nechodím, nebo jako chodím, ale nemám o tom takový přehled, ale říkala jsem si, že tahle ta značka je asi Rossmann, jo, a je to tady napsaný, že? Takže jo, takže pro kluky nějaký sprcháče, tady jsem vzala nějaký doplňovací mídlo na ruce, ono bylo v akci, protože jinak zase tak jako levný není, no a hlavně ten Pooly Rapid. No a to je vlastně všechno, ještě tam byly teda brambory a mlíka, no a zase to bylo tak kolem těch 1500, abych nemusela platit dopravu. Takže já to teď jdu rychle uklidit, pak si uvařím čaj a chvilku si sednu a zodpovím vám jeden dotaz, který jsem měla někde v komentářích, možná už jsou to tak 3 videa zpátky. A tam byl dotaz, proč jsem vlastně začala natáčet na YouTube, jak jsem na to vůbec přišla. No a protože to není úplně odpověď jako na jednu větu, tak jsem si řekla, že bych to mohla zodpovědět ve videu, že mi to je to taková věc, co mi nevadí říct veřejně, takže než abych to psala, tak vám to řeknu tady. Tak já mám nákup vybalený a samozřejmě jsem zjistila, že jsem zapomněla koupit vejce. On totiž muž, jak byl včera v tom Lidlu, tak já jsem mu ještě volala, jestli je mám koupit na tom rohlíku, protože neměli zrovna žádnou akci, takže tam měli asi nejlevnější, že jedno vajíčko vycházelo asi za 5 korun, což je asi tak obvyklý, ale hodně mívají někde akce. On říkal, že to koupím, ale já jsem na to pak zapomněla a on si zase myslel, že je měl koupit on v tom Lidlu a nekoupil je, takže to je jedno. Takže ještě asi do toho Lidlu budeme muset skáknout, protože jsem si ještě uvědomila, že je vlastně příští týden už vysvědčení pololetní. A já vždycky klukům dělám poháry, nějaký zmrzlinový poháry, většinou z té zmrzliny z Lidlu. Takže ještě musíme koupit zmrzku, což mě napadá, že mám úplně plný mrazák. I když jsem to tak vytřídila před těma Vánocema, tak už je to zase plný, já nevím. Budu to tam muset zase nějak přerovnat. No, pak jsem vám chtěla ještě ukázat tu scrub mami houbičku, jak se mi vyčistila v té myčce. A normálně je jako nová. Fakt jsem to nečekala, že by se to z toho dostalo. Úplně jak nová houbička. A ona vůbec jako nějak nezapáchá, jo? To je právě taky ta její výhoda. Takže to mě teda příjemně překvapilo. No a ta čistící tableta do myčky, jako když jsem tu myčku otevřela, tak mně přišlo, že to je viditelně čistší. No, chtělo by to samozřejmě ještě vyčistit ty filtry a tak. No, takže já si teď jdu uvařit čajček. Dostala jsem tady od švagrový kvetoucí čaj. Jako už jsem to viděla, ale nikdy jsem si ho nedělala. Takže jsem zvědavá, jak to bude vypadat. No a musím říct, že mě bolí úplně příšerně ruce. Že nemůžu skoro nic udržet v ruce.
protože jsem začala s tím cvičením. A cvičím teda podle YouTube, podle Lady Lab. Už jsem podle nich jako cvičila dřív. Teď nevím to jméno, ale je tam taková blondýnka dlouhovlasá, tak podle té nejradši cvičím. S tou mě to baví. Hlavně, co mě tam teda baví, že si vybírám videa, které mají tak 20 minut maximálně. Protože to jsem si jako řekla, že to je takový čas, který se dá najít, že a dá se to ještě jako vydržet. Kdybych věděla, že musím cvičit třeba hodinu, tak se na to asi vyprnu. To by mě nebavilo, ale těch 20 minut, to se tak ještě jako dá. No a hlavně jsem si tam teda našla posilovací cvičení, ne žádný kardio, ale spíš posilovací, třeba jenom s činkama, jednoručkama, kilo a půl, nebo s tím závažím, anebo jenom s vlastní váhou. Vypadají ty cviky tak jako celkem primitivně, ale jak říkám, nemůžu už ani hejbat s rukama. To zrovna bylo nějaké cvičení na horní polovinu těla, myslím, že to byly ramena, ale mě úplně vibrovala ruka, protože já mám strašně jako málo svalů a mám malou sílu od jak živa, hlavně v rukách. Nikdy jsem třeba neudělala stojku hvězdu, jo, takovýhle věci, absolutně, absolutně ne, kliky, nic. Takže myslela jsem si, že to je jako se mnou špatný, ale teď, když jsem začala cvičit, tak jsem zjistila, že to je hodně, hodně, hodně špatný. Ale zase mě to jako celkem motivuje, že musím jako fakt něco dělat, že si musím překonat. No. Takže tak. Jo, pak jsme byli ještě na tom očním. A jeli jsme hnedka do Globusu. A já jsem si tam teda vybrala jedny brýle. Je to jenom vyloženě jako na čtení, nebo když nemůžu přečíst někde nějaký návod, protože já na počítač ještě vidím, na mobil taky celkem vidím, knížky papírové se přiznám moc nečtu, mám tu čtečku a tam se to dá zvětšit, takže jako fakt je to jenom potřebuji, když potřebuji nějaký návod nebo někde je nějaký papír s 5 písmenkama. No a já jsem si tam teda nějaký vybrala a teď spíš jako zkouším, jestli jako vůbec budu nosit, jestli si na to zvyknu, nebo do toho budu pořád tak brejlet jako dřív. A teď přemýšlím, jestli se vyplatí si nechat udělat ty brýle v optice. A teď nemyslím jako, že to bude lepší materiál, nebo že budou líp vypadat, ale jako jestli je to rozdíl, vyloženě jako z pohledu toho vidění, jo. Asi jako hloupá otázka, ale tím, že já jsem nikdy brýle neměla, tak k tomu vůbec nerozumím, jo. Jaký je v tom teda rozdíl. Vyloženě jako, jestli to s nima líp přečtu, s těma z optiky, nebo jo, když fakt nepočítám, že budu mít kvalitnější třeba ty obroučky a tak. No, jinak ještě jsem teda chtěla doporučit, kdo jste v Děčín Ústí, tak tady je problém sehnat docela očního doktora. A nás teda vzali v Ústí na klinice Medilax a objednali nás ani ne do týdne, což mě teda hodně překvapilo, to jsem fakt nečekala, já myslela objednací lhůty třeba 3 měsíce někde psali, jo, a tak. A fakt nás vzali takhle do pár dní. Vím, že třeba v Děčíně neberou snad vůbec nikde, akorát v nemocnici, kde si to musíte vysedět v ambulanci a čekáte tam x hodin. No, takže to je jenom takový tip. No a já si teda teď jdu připravit ten čajček. Takže jsou v tom takhle 4 příchutě, vyšeň, jahoda, černý rybí z broskev a po každý to vypadá jinak. Tady jsou takhle ty obrázky, jak to bude vypadat. A já si udělám asi teda vyšeň a potřebuju takovouhle nějakou konvičku a měla by být trošku větší, protože tady píšou, že se tam lije 0,6 litru horké vody, 90 stupňový a 3 až 6 minut se louhuje. Překvapivě to přečtu i bez těch brejlí, můžu si to trošku dát dál. A čaj je možné louhovat i 2 až 3krát za sebou. Takže já se mrknu, jak to vypadá. Vyberu si teda vyšeň.
Jo, a je to fakt takováhle kulička, takže dám si vařit 2,6 litru vody. Tak. Tak nastavím si 3 minutky a uvidíme, co to udělá. Tak po 3 minutkách už se něco začíná dít, ale ještě to není úplně ono, tak ještě chvilku počkám. Ale když se dívám takhle ze spoda, tak to vypadá už takový obrovský. Ale ze zhora zase ne. Tak 6 minutek a vypadá to tak jako pořád stejně, no úplně přesně podle toho obrázku to není, ale je to takový zajímavá hračka. Tak já to teďko vyndám, naleju si do hrnku a jdu vám povyprávět. Tak tady mám jednoho diváka a posluchače. A odpověď na dotaz, proč jsem vlastně začala natáčet na YouTube, jak mě to napadlo. No, možná už jsem o tom někde, ne vyprávěla, ale myslím, že už jsem měla v jednom komentáři nějaký dotaz. Ale já jsem to moc nerozváděla, myslím, že jsem tam psala jenom, že mě to úplně nenapadlo, ale nějak jsem to nerozváděla. Ona to je taková delší historka, nechtělo se mi tam psát. Začnu trošku jako ze široka. Já jsem začala sledovat YouTube kanály, nebo vlastně zjistila jsem, že existují nějaký YouTubeři díky klukům, kteří sledovali takovou tu první vlnu YouTuberů, hlavně teda ten nejstarší syn, jako byl Jirka Král a Shopaholic Nikol a já nevím, kdo tam všechno byl. Pamatuju si, že jsme mu jednou koupili knížku Já YouTuber. V životě by mě nenapadlo, že jako já budu taky YouTuber. Jo. To je fakt, jako bych se posmála. Ale to byla ještě taková trošku jiná doba. A když byli kluci malí, tak jsem to moc nezvládala jako sledovat. Jo. To jsem měla úplně... To byl takový fičák, že to jsem fakt nestíhala. No a pak postupem času, jak rostly, tak bylo toho času víc, já jsem si vždycky našla nějakého oblíbence, někoho, s kým jsem měla něco společného. Přiznám se, že úplně jako jsem nevyhledávala někoho, kdo má malé děti, protože to už tak jako nebylo úplně pro mě aktuální, jo, a chtěla jsem spíš sledovat někoho, abych byla trošku od těch malých dětí pryč a přišla jsem zase na jiný myšlenky, takže jsem sledovala různě, buď třeba o modě, o kosmetice, o zahrádce, o pěstování kytiček a tak, nebo když měl prostě někdo takový podobný problémy. No a nejvíc mě bavily takový ty vlogy ze života. Jo, kdežto můj muž, ten vůbec nevěděl, co to jsou vlogy. Ten ani na YouTube nekoukal, vůbec nic nesledoval. Pak později možná jo, ale když už něco sledoval, tak to byly nějaký odborný videa, jo. Teď plácnu třeba o investování, jo. Nebo různý postupy, jak třeba něco udělat v domácnosti, nebo jak něco opravit, nebo tak, souvislosti prostě s domem, se zahradou, ale prostě nějaký vlogy vůbec nevěděl, co to je. No a my, když jsme si potom pořídili obytňák, a byli jsme takzvaně jako zelenáči s tím obytňákem, protože ono to není jako úplně sranda, všechno okolo, ten provoz a tak, jako určitě jsou nějaký odvážlivci, který si to třeba půjčí, někam jedou a hned všechno ví, ale jako my jsme takový, že si všechno tak chceme jako nastudovat a tak. No a pak jsme zjistili, že třeba ty kempy tady u nás v Čechách, nebo v Čechách na Moravě, že přece jenom je to spíš ještě jako o tom stanování, maximálně ty karavany, ale že ty obytňáky, že na to tam není úplně zařízený, myslím třeba jako příjezd do toho kempu, že to tam je úzký, že se tam nevytočíte, nebo jsou tam stromy, teď to auto je vysoký.
V tom zahraničí už je to trošku jinak, jo. To je tak jenom na okraj. Já si pamatuju, že jsme byli asi dvakrát v Itálii v kempu, ještě když jsme ten obytňák vůbec neměli, tak jsme byli v takovémto mobilheimu. A to byl prostě úplně úžasný kemp. Byli jsme tam normálně přes cestovku a pamatuju si, že to bylo ještě levnější, než kdyby jsme tam jeli jako sami. Bylo to, myslím, v Itálii a oblast Cavallino a kemp byl Sant'Angelo. Když tak, kdo máte víc dětí nebo máte rádi takovýhle dovolený v kempu, tak je to fakt super, protože tam je většinou moře a ještě nějaký akvapark, večerní zábava. Tyhle kempy, to je naprosto skvělá jako dovolená pro rodinu s dětma. Jo. Tak to je jen tak na okraj. Jsme byli vlastně 2 roky po sobě tam. No a pak jsme jeli do Sedmihorek a Sedmihorky získaly několikrát cenu jako nejlepší kemp pro rodiny s dětmi. A když jsem porovnala třeba ty sociálky tam a to tam fakt není jako zas tak zlý, jo, tak jsem si říkala, tak tohle je jako nejlepší kemp u nás, tak jak to teda vypadá jinde. No ale proč to říkám? Manžela napadlo, že bychom mohli začít točit videa z těch kempů, dělat takový jako recenze, a točit tam třeba vlastně, jaký jsou tam ty příjezdy, protože to je vždycky největší starost někoho, kdo má obytňák, kde to auto nechá, aby se mohl jít třeba přihlásit na recepci a tak, jak to tam prostě je s elektřinou a s výlevkou na šedou vodu, na záchod a tak, takovýhle ty věci. No a manžel ten byl do toho takový docela hr a že prostě začne točit videa. No a on vždycky, když točil, tak já jsem mu do toho strašně jako kecala, protože tím, že on vůbec jako ty videa nesledoval, tak nevěděl, jak se to přesně točí. Takže já jsem mu pořád radila, hele, natoč ještě třeba, jak jsou sprchy, záchody, to lidi zajímá, natoč, kolik tam stojí tohle, kolik stojí tohle, co tam mají za stánky. Pak vždycky na konci jsem říkala, no a teď musí říct, podpořte náš kanál, dejte nám like a odběr. Jo, prostě tady to. Já to teda sama neříkám, ale vím, že se to prostě říká. Je to zajímavý. Takže jsem mu do toho hrozně kecala a mi pak řekl, nechci si to natáčet sama. A já říkám, no tak to ani náhodou, já jako nechci být nikde vidět, jako já se nechci nikde ukazovat, jo. Takže vždycky, když tam byl maximálně možná nějaký záběr na mě, tak jsem se tam někde kryla, abych nebyla vidět. Takže jakože já bych natáčela nějaký videa, to absolutně ne. No, ale pak nějak jako postupem času jsem si říkala, že tak jako už nevím, koho bych tady na té scéně mohla sledovat. Myslím z české scény, jako zahraniční jsem moc nesledovala, protože neumím pořádně anglicky, sice trochu rozumím, ale neumím moc mluvit. A občas se tam dají dát ty titulky, ale to mě tak nebavilo. Já jsem spíš chtěla sledovat někoho u nás. No a někoho, komu už je třeba 40+ a natáčí takhle vlogy, tak takových moc není, jo? Což se teď už nedivím, protože teď vím, jak je to hrozně náročný na čas, takže teď už je mi to jasný. Dřív jsem to třeba nevěděla, tak jsem se tomu divila. No a pořád, a muž do mě teda jako pořád ryl, jestli nechci taky něco natáčet. A já jsem jako říkala, teď já nejsem vůbec technický typ, teď já s tím vůbec neumím a takhle, já stydím se a nechci, aby na mě někdo koukal. Takže zase nic. No a já právě, jak jsem tak měla pár takových svých oblíbenců, co jsem třeba sledovala, tak jsem občas o tom doma i mluvila, hele, támhleta, tam u ty je tohle nový. A manžel furt jako, a na co ty to jako koukáš, jako co to je ty vlogy, jako o čem točí, jo. A tak jsem ho pustila jedno video. Už vůbec teda nevím, kdo to byl, co tam bylo, jo. Ale on z toho byl úplně prostě celý pryč. Lila zase chrápem. Že se někdo dívá na videa, jak tam někdo vaří, nebo jak jde někdo na nákup, nebo jak si někdo koupí něco na sebe, nebo něco v drogérii a ukazuje to. Že to jsou takový jako blbosti, kdo se na to jako může dívat. A v podstatě, a když pak viděl, kolik to má jako zhlédnutí a kolik má odběratelů a tak a porovnal to třeba se sebou, že kolik jemu dá práci to video o těch kempech a tak,
tak pak řekl takovou památnou větu. To jsou videa úplně oh, nebudu to dokončovat, ale je vám to asi jasný. V překladu o ničem, to jsou videa oh, to můžeš točit taky. Takže tak to vlastně začalo, že řekl, že to jsou prostě videa o ničem, že to můžu točit taky. A já říkám, no ale jako teď já jsem převážně prostě doma, nebo na zahradě, nebo někde na nákupu, furt něco uklízím, nebo vařím, prostě furt jenom ta domácnost. Koho by to jako zajímalo? Nejezdíme na žádný zahraniční drahý dovolený, nenakupujeme v Pařížský, nakupujeme v Lidlu. Prostě koho by to jako mohlo zajímat, jo? Ale pak jsem si říkala, no ale třeba mě by to zajímalo, nebo mě prostě zajímají videa prostě z obyčejného života, s obyčejnýma lidma v uvozovkách, protože s tím se tak jako líp stotožníte, jo, takový ty dokonalý videa, kde všechno, kde je dokonalý život, takový ten pinterestový bydlení, šedobéžový a tak, sice se mi na to jako hezky kouká, ale vím, že já to takhle mít nebudu, prostě takovýho něco obyč v uvozovkách, jo. No, ale nicméně jako já prostě jsem takový člověk, co se jako nejsem nějaký typický extrovert, nejsem žádný soutěživý člověk, ambiciozní, to absolutně právě nejsem. Hlavně se nechci nikde moc jako předvádět, ukazovat, ani náhodou. No ale pak do mě začal rejt i jako nejmladší syn, že by mi s tím pomohl, to chodil asi do 6. třídy, jo. A nabízel mi, že mě naučí stříhat videa a tak. No a já jsem si pak říkala, že bych teda mohla zkusit natočit nějaký videa o zahradě. Protože vždycky, když jsem dala třeba na nějakou facebookovou skupinku nebo někam fotku zahrady, nebo když někdo potřeboval poradit a já jsem mu poradila, tak mě pak všichni psali, ať dám třeba víc fotek ze zahrady a různý dotazy tam měli a tak. Takže jsem si říkala, že docela jako ta zahrada by mohla někoho zajímat. Takže jsem si prostě myslela, že začnu točit o té zahradě, ale fakt jsem neměla vůbec ponětí, jak to tady chodí, ten algoritmus a tak. Myslela jsem si, že natočím třeba jedno video za měsíc, jo, ale pak jsem zjistila, že to vlastně takhle nejde, že sice ho můžete natočit, ale nikdo ho neuvidí, nikomu se neukáže, takže jako proč to točit, když to nikdo neuvidí, že? No a pak jsem zjistila, že musím prostě začít vydávat ty videa nějak pravidelně. Třeba vymyslím si jednou týdně po nějakou dobu a pak ten YouTube začne teprve ty videa nějak nabízet, dají se vyhledat a bude se na to moc někdo podívat. Z začátku jsem teda byla ráda, že to ani nikde vyhledat nejde, že to nikdo nenajde, že to nikdo neuvidí. No a pak jsem si říkala, že s tou zahradou teda ale absolutně nevystačím, protože to bylo zrovna nějak na podzim, že jo, zima, to se moc jako nic neděje. Že jako nevím, co mám teda jako natáčet. Tak pak jsem si říkala, že zkusím teda natáčet to, co mě baví u těch ostatních, co mě by jako bavilo se na to koukat. No a tak jsem tam nějak začala něco natáčet a postupně prostě přibývaly ty sledující, což mě jako hrozně překvapilo. Jako fakt jsem si myslela, že se na to nikdo dívat nebude, protože jsem si říkala, kdo by se chtěl jako na mě dívat, neumím ani pořádně mluvit, jo, a takový. No a ze začátku to, ty odběratele a tak to vůbec nepřibývalo, takže to bylo hrozně demotivující. Já jsem nikde neměla žádnou reklamu, ani jsem to nikde neříkala, nikdo to nevěděl. V podstatě dneska to ani nikde neříkám. A jako ví to jenom rodina, jo, jestli na mě někdo přišel a kouká se a známe se, tak mě napište, to by mě fakt jako zajímalo. Vím, že mě třeba tady jako sledujou z obce. A tak, ale já to jakoby oficiálně nevím a nikde o tom nemluvím. Nikde to prostě neříkám, jo. Kdyby se mě někdo zeptal, tak to řeknu, ale nikdo se mě ještě nezeptal. No, takže to bylo takový jako zvláštní, to jsem tady přemlouvala kluky, ať mě dají odběr. A ty mě ani nechtěli dát odběr, že se jim pak budou furt ty videa ukazovat. No, takže to bylo takový jako zvláštní, no. Ale pak se to asi začalo nějak ty videa nabízet, pak se ty videa nějak začaly víc nabízet, jak jsem točila pravidelně a tak, no. Ale jako řeknu vám, že do dneška jsem jako z toho v šoku, že mě někdo sleduje, jo.
prostě byl to i takový pokus, jestli vůbec, jestli jako takhle někdo úplně obyč z ulice, co si tady bude točit něco svýho, jestli ho bude vůbec někdo sledovat, jestli to jako jde, no. No, takže kolikrát si říkám, že se na to vyprdnu, že tady u toho strávím tolik času, ale pak mě píšete takový, a že to je třeba, vždycky si říkám, ježiš, to je zase trapný, to tam ani nedám, prostě jo, a pořád mám takový jako pochybnosti a pak mi třeba napíšete, že se na to těšíte a tak, mě to fakt úplně jako překvapuje, jo. Jako mě, ze začátku jsem si myslela, jestli si jako ze mě třeba někdo nedělá i srandu, jo, ale jako když mi to psalo víc lidí, tak jsem si říkala, no tak asi se jako na to těší, já se taky těším třeba, já třeba taky ráda sleduju nějaký videa, který mají třeba 500 odběratelů, jo, než někoho, kdo má třeba 80 tisíc odběratelů. Nějak mě to prostě v poslední době baví víc sledovat takhle úplně někoho třeba obyč neznámýho. No, takže to bylo vlastně tak, proč já jsem začala natáčet. No, pak bylo ještě, proč se vlastně jmenuju Správná bydlenka. To bylo vlastně taky kvůli tomu, že Kuba, hned máme, musíš si založit i Instagram. A to byl právě problém s tím Instagramem, že já jsem chtěla mít stejný název samozřejmě toho YouTube kanálu i toho Instagramu. Ale chtěla jsem, aby to byl nějaký název vlastně, aby tam bylo poznat, že jde o tu domácnost, jo, a tak. No a na tom Instagramu už všechno bylo takový, co mě napadlo, tak to bylo všechno už zabraný. Už tam nebylo moc žádný výběr. No a pak jsem někde četla nějakou diskuzi nebo něco a tam bylo, no to je taková bydlenka. A pak já jsem si říkala, no jo, bydlenka, no tak teď já jsem vlastně taková jako v podstatě bydlenka. A ještě se jmenuju Lenka, že jo, takže to tak hezky jako do sebe zapadlo. No tak aby to nebyla jenom ta bydlenka, tak je to Správná bydlenka. No. Takže tak. Takže doufám, že jste se zase něco třeba o mě dozvěděli. No a já se s váma tady rozloučím a přeju vám, no dneska je pátek, takže hezký víkend, ale až to vydám, tak už bude asi po víkendu. Každopádně mějte se moc hezky a budu se těšit zase někdy příště. Ahoj!